Ale zvedni si ten displej, jo, ty tam nedošel, když budu na tebe vysovat. Tak si to dej dolů ten displej, abys to viděla. Já vidím. Ještě nejdeš, ale. Jedu teď. Pojď! Nevadí, pojď!
pod busem. Nevím, má to těžký koudit. Dobře. Pojď! Oši, pohyb, ale pohyb! Už mu to rozebíjí, pojď! Pojď! Dobrý, pojď lepší, pojď! Já nepodržu do kouku! Já si sám! Pojď, běhá balón, pojď! Pojď, Marta! Dávle si na hráče, pojď! Pojď, nenech to padat, hraj to hned ven! Dobré, Míro! Pojď veš! Pojď veš! Najdi tam, najdi tam! Nepustí Runa, nepustí, dobře Runa! Pojď ještě, pojď znovu, pojď znovu! Raj! Odevzdej! Neví! Dobře Ondo, nechoď tam! Nebuď jako ten debel. Pojď do strany, Luky, pojď! Luky, pojď pejně! Uči, pojď, ať má nabídku nějakou, pojďte pro to! Pojď za ním, Neprojde! Dobře, Luky!
Bory, hodí tam balón, Bory, tam balón, pojde, jdeme. Pidu, máš čas, Dané, pidu. Pojď, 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 p
Se trošku klidu, ty vole, dám, ty vole. Pojď, chyť tu první zase, pojď! Pojď, pojďte hlava. Pojď tam, pojď tam. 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 Pojď. Mára. Dobře se čá. Pojď pro balón, pro balón, pojď! A jdi dovnitř! Hraj! Dobře, Andro! On tam jde takhle. On jde takhle. A co, roztáhni ty ruce? Prdele. Jo, Paula. Otoč do hry zase, pojď! Vyrejte souboj! Pojď jde s nabídkou! Nevadí, hraj, hraj! Pojď, aby, pojď rád! Pojď do hry! Ano, nebav se vůbec, pojď do hry!
Hej, hej, hej. Karel Noha, tak. Máš to píský boj, dobře! Miro, čas, jdu! Tak ne! Vidíte, jak chodí čůrat a nebudeme. Dobře, Senča, výborně. Dobře, dobrý Míro, hezky, máš to písklý. A pojďte, pojďte, teď dáme góla, dáme góla. Pojď, pojď, pojď k němu, jo. Pak mi dostali zádu, pak. Tam je jedna jednoho tady. Já si od čeho zapůjčím. Pojď, dobrý kluci! Krásná akce! Hrajo, hrajo! Pojď rád, pojď rád! Pojďte za Míru, pojďte rád, ale... Až tam Rudu, Rudu! Záda! Dobře. Pojď dovnitř! Pojď někde, pojď někde! Pojď tam, Amri! Pojď dole, pojď dole! Jo! Jo, konečně! Výborně, hoši, výborně, Báco, výborně, ano. A pojď furt stejně, pojď, jdeme. Pojď se mi hrát, ale, pojďte. Má pravdu tady v tom, že to nám skáče, to si ještě díky zvůr, a on si to patrát. Ještě Peťo tam většinou na hovno. Když tam tak tam měl být, no, ano, tam dojde pěští. Máš! Máš! Karta, jo. To nechtěl. Karta bude doufat. Klidu, klidu. Pojď, srovnej to, pojď. Pojď, srovnej se, hraj na to, pojď. To je první karta po pěti letech. Pojď, naber to tam, naber to tam. Pojď tam na čelo, to brát. Zkus to. Ty to ne. Dobrý, chtěl to, dobrý. Hezký gol, pojď. Skoda. Hej, Míra má dva! Pojďte, pojďte, dáme góla, nevidíš, sluníčko!
Pojď, Jigo, Ondra, hlava, gol! Pojď, Jigo, přeruš to! Pojď, nech to hrát! Pojď, ale, pojď! Ješa! Tak jí sám! Dali mi běži! Pojď, Jigo! Jo! Tak už jdeme, dáme si půl, pojďte. Půl, pojďte, pojď. Nepolevuj. Pojď, hrajeme, hrajeme, pojď. Dobrý balón, pojď! Jdi! Zrychli, zrychli, Duru!
Dobře, Míro, dobře, Míro. No, se prosím. Teď ho chtěj balon. Narávka. Dobře, dobře. Tam je Lukáš, vole, jak udělal sekní, vole. To je málo. Luky, to je ono, furt tam pokud choď, jo? Luky, když máš sílu, choď tam. Otoč se do hry, otoč se do hry, hej! A jo ještě. Pojďte ven, pojďte do toho Litáno. Pojďte vysunout. Hoj, koukej na to, hraj! Dobře, dobře! Vole do šatny. Ne, Vojta, půjď to hlavně, Vojta. Dobře. Už to posun. Už to vypasujeme. Pojď, pojďte mi! Dobře, Cigo! Pojď! Jsi tam! Ty vole, dobře to jde! Dobře! Hezky koužíš kona, pojď, půjde to! Pojď, jdeme do hry, pojď! Běž, běž, počítaj! Daj tam! Osmarou hrá tam, tak. Podívejte se, hrádejte se. To je ono, Míro. Pokřící to, to je ono správně. Buď tam. Buď tam, Míro. Musí. Už tam leď. Pojď, zůstaň tam. Pojď, zůstaň. Už. Ruky, pojď jej hrát! Sam. Aha. Dobře. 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 Hej, stojíme, pojďte! Nepustí Míra! Dobře, Míra! Pojďte pobrát každý klapa, každý klapa! Dobře, Adži, dobře! Luky, počkej zeru, Luky!
Ale o to hrát! Ale! Dobrianko! Leží Golman! Tak jste si pomohli.
Aha. V čem? Pojď se čít.
Sám jsi sám. Pozor, tady jde 12, 12! Ty vole. Dobře. Daj mu to! Pojď pro to, pojď si to pojď hned. Tak, vidíš, to musíš. Je rychle jak kráva. Pojď zpátky ještě. Rozhodčí půle! Andrej, ano. Dobře. Ani si neukáže nic. Dobrý. Dáme zálohu tady. Dáme zálohu tady.